Tak já jsem si myslel, že si někdo dělá srandu, takže jsem ten telefon pověsil a pak volali znova, takže to bylo jako na dvakrát. Ale ne, už jsem tady byl a byl jsem tady s Michalem Suchánkem, pak jsme tady byli ještě s Ondrou Sokolem, takže já vím, že je to tady prostě Krauzovo domácí hřiště, takže já budu jenom sedět, poslouchat a odpovídat. Nevím, ale myslím, že já mu odpovím na všecko a hlavně myslím, že mu je jedno, on se zeptá na cokoliv. Jo, takže já se mu budu snažit jako odpovědět. No, tak to necháme asi až po desátý, ale na co se zeptám, na to odpovím. Ono to je totiž, takhle to v talk show je, že on se někdo zeptá a já mu odpovím, protože kdyby to tak nebylo, tak by to nebylo talk show. Takhle, tak to se ptáte brzo teďkon, protože ještě ten pořad není. Já si myslím, že bych se ho určitě na jednu věc, která si myslím, že stejně proběhne. Kdybychom si to prohodili, abych se ho hned zeptal, proč si ze mě Honzo dělal blbce. Já jako už moc jako trému nemám, mám spíš takový, to jsou spíš takový obavy než tréma, ale asi tréma taky, ale už ji měl tolikrát a takže už ji asi mám a asi ji nevnímám. A když mám trému, tak vždycky dělám, takže vlastně dneska jsem úplně v pohodě.